Možná jste zkoušeli už nespočet diet a výsledky téměř žádné. Možná za to může emoční tuk. O tom si budeme teď povídat s Martinou Kulichovou, Koučkou se zaměřením na emoční tuk. Krásné ráno. Dobrý den. Dneska ráno. Martino, co to vlastně ten emoční tuk je? Já jsem to snad nikdy neslyšela, tak vysvětlete ten pojem. Emoční tuk je vlastně jakási obrana, ochrana našeho těla, které si tělo přirozeně vytváří skrze to, že. Naše tělo přirozeně chce přežít, chce zachovat ten život. A pokud naše velmi chytré tělo usoudí, že k tomu přežití potřebujeme pár kilo navíc, tak to udělá. Právě jako tu ochranu a obranu. Jak to to velmi chytré tělo vyhodnotí, když ta situace reálně taková není a nepotřebujeme dělat tukové zásoby v dnešní době, si myslím, vlastně asi opravdu nikdo. Tak jak se to stane? Je to stresem nebo čím? Určitě, navším, nebo za vším hledejte stres protože to je taková nálepka dnešní doby na všechno, ale opravdu je to tak, že my v těle máme nerv Vegetativní nervový systém, a pokud máme dlouhodobě zapnutý právě ten sympatický nervový systém, tu jednu větev, tak naše tělo neustále vlastně je v módu uh, fight or flight nebo česky bojuj nebo uteč. Takže tím pádem naše tělo skrze toto vyhodnocuje, že je potřeba se nějak chránit, nějak opravdu zaobalit. Takže pak právě ještě lépe řečeno, za vším nehledejte ženu, ale hlavu. Mm. Takže pokud naše myšlenky směřují k tomu, že Neustále nás v práci někdo trigruje, je to pro nás těžké, jsme ve vztahu, který je pro nás toxický. Nebo například ještě můžeme říci, že třeba máme ve skříni ty kalhoty, do kterých se chceme vejít, ale furt nám to nějak nejde a my se snažíme. Tak tohle to může být pro nás velmi stresující a tím pádem zase tělo řekne, aha, je potřeba tam vyslat Takovou tu obranu, tu ochranu, já tomu říkám toho kamaráda, který nás obejme a řekne: Jsem tady s tebou, s tebou neboj to zvládneme. Hmm. Takže emoční tuk. Jak to funguje v praxi, když tedy se nedaří zhubnout někomu, kdo třeba všechno dodržuje správně, správně jí, dbá hmm. na tu stravu, taky cvičí, se. hýbe se, ale stále to nejde? Tak jak vy vlastně s tím klientem nebo klientkou dojdete k tomu, že to je právě ten emoční tuk? Ono, já to dělím nebo rozděluji, že Fyzický tuk na těle, na rozdíl od toho emočního, funguje tak, že právě vy si nastavíte zdravou stravu, hýbete se a dáte si třeba nějaký časový rámec, že do třech měsíců zhobnete tři kila. to je takový zdravý, řekněme, ale vám to nefunguje. Teda, pardon, funguje. Hmm. <laughs> to právě schodíte u toho tělesného tuku. Hmm. Ale v okamžiku, kdy se jedná o ten emoční tuk, tak vy tam nastavíte zdravou stravu, máte tam ten pohyb. Ale do těch třech měsíců to vlastně nejde, nefunguje. A tady už nám stagnuje to tělo, tady už říká, ne, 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 já to nepustím, protože potřebuješ k tomu přežití ty tři kila navíc. Hmm. Na mi to působí, že tímhle problémem můžou trpět především ženy. Je to tak, nebo se míli. Můžou trp, tím trpět i muži? Je to tak, že 95% žen, klientek, hmm. za mnou chodí s tímto problémem, ale samozřejmě i muže nevýjímaje. Hmm. Jako, že jste na mě ukázali, dámy <laughs> Já jsem tady zástupce Jen, mužského Ale velmi to vše. pořád nejde. Budu za nás bojovat, chlapi, nebo jde u obrazovek. <laughs> Martino, vy říkáte, že hubnutí vlastně může být jenom o tom, začít se mít rád. A říkám si, ale to je pro každého úplně něco jiného, to je hrozně individuální, ne? On je to takový nadužívaný pojem, než době, to mít se rád, protože zase pro každého přesně to znamená něco jiného. Za mě je to spíše o tom, že já to vysvětlím tak jako od začátku, že my, když se rodíme jako děti, že jako ty čisté duše, tak my přesně víme, kdy máme dost, kdy ještě chceme jíst. Ale vlivem i té nejlepší výchovy a s láskou k nám když je nám řečeno, dokud to, nedojí, dokud to nedojíš, neodejdeš od stolu, anebo právě až to všechno dojíš, tak dostaneš tu dobrůtku, tak my se vlastně odpojujeme od toho vnitřního nastavení, od toho sama sebe, od té intuice, jakkoliv to nazveme. A potom v dospělosti, když tohleto... To jsem říkala, ty, vzje, ty věty, ty vzorce chování slýcháme několikrát denně, několik let. Tak právě v té dospělosti jsme třeba v té restauraci, máme tam před sebou ten oběd, který jsme si objednali, a hlavně na, v hlavě nám jde ten vzorec, ta věta. Dokud to nedojíš, tak neodejdeš od stolu. Nebo až to všechno sníš, tak si teprve dáš ten dezert. A my právě jsme opravdu odpojení od toho těla, sami od sebe, takže my. Nedokážeme posoudit, jestli ještě můžeme, nebo jestli už jsme narvaní k prasknutí. A takže první krok k tomu, jak vlastně začít mít rád sám sebe, nebo spíš se jako napojovat zase zpátky hmm. na to svoje tělo, je ptát se, co potřebuju k tomu, abych se cítila lépe? Nebo potřebuju ještě tady tu porci, abych byla vyživená, abych opravdu, aby mi bylo dobře? Hmm. Vy zmiňujete ty emoce, tak často se děje i to, že když jsme emočně v nepohodě, tak právě sáhneme po jídle. Tak to určitě taky je jedno z témat, které řešíte. Ano, zrovna teď jsem dělala anketu na svém Instagramu, že jsem se ptala, kdo z lidí je v jaké skupině. Já ty skupiny dělím právě na dvě skupiny, kdy jsou lidi, kteří zajídají ty emoce, hmm. ten stres, frustraci, vztek, smutek, cokoliv, co prostě s čím neumí pracovat. A pak ta druhá skupinka, která právě v tady těch situacích nejí. Takže ano, i lidé sahají po tom jídle jako po takovém zastavení, uvolnění. Uh, Uchlácholení. Tak. Hmm. Um, mě ještě zajímá, teď mi to úplně vypadlo, tak uh, možná ty nahoď nějakou otázku. Mě, chtěla jsem se na něco strašně zeptat a úplně mi to vypadlo, tak zkusíme. Já mám ještě jednu věc, jenom jak jste zmiňovala, že když se hýbeme, dobře jíme tak vlastně přesně si člověk dá většinou nějaký cíl, ať zhubne tolik a tolik kilo. A mám pocit, že sám sebe vlastně ještě jako dostane do většího stresu, než ve kterém doposud je a už ten stres musí být malý, vlastně v tom, jak se to hlídá a ty to nejde a jsem z toho zklamaný, tak vlastně... na tohle taky musíme být opatrní, ne? ať vlastně jako se nedostaneme do ještě většího začarovaného kruhu. Přesně tak, to je skvělá otázka, děkuju. Vlastně, když bychom řekli, že takové jedno měřítko nebo taková jako ukazatel na ty lidi, kteří trpí emočním tukem, trpí, bych řekla, tak to jsou lidi, kteří vlastně se snaží být v té dokonalosti, kteří mají rádi věci pod kontrolou, jsou ve velké zodpovědnosti, um, jsou velmi pracovití. To je obrovské plus, to je opravdu ta jedna strana mince, kdy ty lidi opravdu jsou ve výkonu, v těch výsledcích, jsou, jsou v tom jako rádi a je v tom dobře. Ale samozřejmě každá mince má dvě strany a to velký mínus je v tom, že v okamžiku, kdy ten člověk vlastně ze svého úhlu pohledu udělá nějakou chybu, byť sebe menší, a to je, že třeba ujede v tom jídle, ujede, hmm. nebo že uh, pošle nějaký e-mail, ve kterém uh, má nějakou chybu, tak se vnitřně za to sebe mrská takzvaně, tak vlastně potom může mít pocit selhání, zklamání, že není dost dobrý, že nestojí za nic a to je právě to kolečko. Takže netlačit na sebe, nelpět na té dokonalosti a vlastně nechtít po sobě i ty výsledky hned. Hmm. To souvisí vlastně i s mojí otázkou, na kterou jsem se vzpomněla, jak mluvit hezky jako sami k sobě, aby jsme se spíš netrestali, ale tak, abyste to tak hezky zodpověděla. Tak jak na emoční tuk nám řekla Martina Kulichová, kočka se zaměřením na emoční tuk. Děkuju. Děkujeme. A děkuju za pozvání.